Manžel jde poprvé na hřbitov, jdeme autem. Tady vpravo, ne? Mhm. Nebo to celé oběd? Ne, to musíš oběd. Oběd ten kruháč, že? Počkej. To mě jsme ty spletlo tam až. A? Ale, počkej. Jo. Musíš jít drobně a odbočíš. Doprava. Jo, a tady rovně jenom. Tady, ne? Jo, tady zastav. Jo. Tak co mi jdem na hrané, víš? Kde jsi přijel poprvé na hřbitov. Ale čekaj, tebe nahraju, ne? Ne, já nejsem důležitá. Jak nejsi? Kameramanka. Tady je žena moja. Do kopce jdeme. Mám to nechat puštěný? Mně se jí jedno, se ukáž. Žále alergie útočí. Holky jim tady udělali věnec, dívej. Krásné to mají.